Dobrý den, vítejte v odborném fóru. V dnešní přednášce se zaměříme na elektronické informační zdroje, ale nebudeme se věnovat tomu, jak se v nich orientovat nebo vyhledávat. Dneska se podíváme spíš na druhou stranu a podíváme se na to, jak zjišťovat, jak jsou tyto elektronické informační zdroje využívány a které softwarové nástroje nám s tím mohou pomoci. Mám radost, že naše pozvání dneska přijali dva hosté a vítám tady Jiřího Jiráta z Národního centra CzechElib a Bedřicha Košatu z firmy Big Dig Data. Dneska si tu přednášku rozdělí, tak nejprve bych předala slovo panu Jirátovi, už se těším, tak teď už je to vaše. Dobrý den všem. My moc děkujeme paní magistře za milé pozvání do odborného fóra. Vítám všechny posluchače, půlku jmen poznávám, tak mám hroznou radost, že zase potkáme naše kontaktní osoby na trošku jiné platformě. Možná uslyší něco, co znají, ale snad to přežijí. Já bych začal tím, že bych vás chtěl seznámit s tím, co to znamená nákup elektronických informačních zdrojů, a zejména bych vám chtěl trošku přiblížit, co dělá a co je Národní centrum CzechElib. Elektronické informační zdroje na akademické půdě a v profesní praxi možná využíváte denně. Ať už jde o vědecké články, elektronické knihy, databáze či další nástroje důležité pro hodnocení vědy a výsledků výzkumu. Víte ale, kdo vám přístup k těmto informacím zprostředkoval? Vraťme se trochu v čase. Do roku 2017, kdy na půdě Národní technické knihovny vzniká Národní centrum pro elektronické informační zdroje CzechElib, které po vzoru obdobných center z dalších zemí zajišťuje nákup a přístup k e-zdrojům pro vědecko-výzkumné instituce i odbornou veřejnost. V současnosti CzechElib zajišťuje široké portfolio služeb pro více než 100 institucí. Vyjednává finanční a licenční podmínky, řeší veřejné zakázky a zjednodušuje proces platby. S vydavateli vědeckých časopisů nově uzavírá transformační smlouvy. Díky nim instituce mohou informace nejen čerpat, ale jejich vědečtí pracovníci mohou výsledky svých výzkumů také publikovat za zvýhodněných podmínek nebo zcela bez poplatků v otevřeném režimu Open Access. CzechElib. Podpora vědy, vývoje a inovací. Já bych chtěl nejdřív velmi stručně, předpokládám, že studenti to znají, ale přece jenom malinko upřesně, co znamená nákup EIZ. Je to zjednodušený pojem, protože ty elektronické informační zdroje, ať už jsou to elektronické časopisy, jednotlivé tituly nebo kolekce z více tisící titulů časopisů, nebo elektronické knihy, elektronické encyklopedie, anebo nějaké speciální databáze, ať už jsou to citační nebo třeba chemické, ty nenakupujeme, my si je licencujeme. To je, já myslím, že to asi všichni tuší, ale to slovo nákup se používá jako přijatelné zjednodušení, ale nedochází k převodu majetkových práv, my si prostě zaplatíme licenci k užívání těch zdrojů s různými omezeními. Je to relativně složitá věc, protože ta pravidla, ta licence jde přes různé jurisdikce a různé autorské zákony, takže není to úplně, řekněme, triviální záležitost. Je to trošku jiného, něco trošku jiného, než když si koupíte knížku na regál. A k tomu vlastně, k tomuhle složitému procesu má co říci CzechElib jako Národní licenční centrum, které pomáhá institucím ve oblasti VAVAI centrálně předplácet a zajišťovat licence k těmto elektronickým informačním zdrojům. Já jsem se snažil tady vypíchnout ta základní pozitiva, která CzechElib přinesl a služby, které zajišťuje. Je to samozřejmě pro instituce zjednodušení administrativy, v podstatě odbřemenění od velmi nepříjemných záležitostí týkajících se veřejných zakázek, koncentrace know-how pro sjednání licenční smlouvy.
Na co já jsem obzvlášť tedy hrdý, že se nám podařilo narovnat ty různorodosti, které existovaly do doby Czech Elibu. V tomhle okamžiku jsou si všichni účastníci v podstatě rovni, nevznikají tam různé, nechci říct nespravedlnosti, ale nerovnosti. A centrálně řešíme i záležitosti, které se například týkají i sazby DPH, to je teďka aktuální věc, to my řešíme centrálně pro všechny instituce, tak aby prostě ten postup byl také jednotný. Myslím si, že to je taky významná přidaná hodnota. A samozřejmě to, co je klíčové, je čistota všech finančních toků a transparentnost celého procesu. To je ta organizační věc, řekněme pořizování, fakturování. A tady v tom pravém sloupci vidíte další centrálně zajišťované služby, jako je jednotný přehled licenčních smluv, centrálně zpřístupněné informace o těch EIZ a tam jsem dal červenou šipku, jsou to uživatelské statistiky k těm zdrojům, o kterých dneska budeme mluvit. Pak samozřejmě je tam dále podpora Open Access, sjednávání smluv transformačních a podobně a navázání mezinárodní spolupráce. Jenom trošičku, jak ten Czech Elib funguje, Czech Elib je součástí Národní technické knihovny, není to právnická osoba, je to oddělení v NTK, a je to tady to červené kolečko, které stojí vlastně mezi institucemi a těmi dodavateli, vydavateli. A je to bod, přes který vlastně všechno teče. Řídícím orgánem je MŠMT, které zároveň přes projekt NCIP Vavaj posílá nezanedbatelnou státní podporu na centralizovaný nákup EIZ, z které benefitují všechny ty členské instituce. Pro ty instituce to znamená opravdu, myslím, výrazné zjednodušení administrativy a ulehčení života. Já jenom bych tady rád ukázal čísla, o kterých se bavíme. Přes centrum Czech Elib teče, nebo do centrum uzavírá ročně smlouvy zhruba v hodnotě skoro 600 milionů CZK bez DPH, takže si tam přidejte ještě nějakou část navíc. Mimo Czech Elib je pořizováno, samozřejmě jsou pořizovány ještě individuální časopisy a plus nějaké další EIZ, ale bude to, řekněme, s rozumným odhadem kolem 60 milionů navíc. Takže jsou to vysoké částky a jejich efektivní využití samozřejmě je taky vázáno na to, že se to nějakým rozumným způsobem inteligentně, řekněme efektivně centrálně pořizuje. Jenom to je takové ohlédnutí zpět, jak to bylo před vznikem jednoho centra. Těch center bylo 18 a figurovali někdy jako centrum, někdy jako účastnická instituce a je vám jasné, že tohle nebylo uspořádání, které by mělo rádo i to ministerstvo, protože se místo s jedním subjektem musel bavit s mnoha subjekty. Ještě Akademie věd samozřejmě dávala ze svého rozpočtu do konzorcia Web of Science peníze a nebylo to vůbec výhodné v podstatě pro nikoho, ani pro ty dodavatele, protože ti se také museli bavit s různými subjekty za různých administrativních podmínek. To se změnilo, to už je historie, teď máme centrum jedno, je součástí Národní technické knihovny, to znamená všechny ty licenční smlouvy podepisuje Národní technická knihovna. Czech Elib není agent, někdy zvlášť vydavatele tomu nerozumí, my jsme centrální zadavatel, to znamená, my jednáme za ty instituce v jejich prospěch, neprodáváme EIZ, NTK z toho nemá ani korunu, má s tím jenom starosti samozřejmě, ale to je její úděl, neděláme ani marketing a naší pozicí je neutralita. Ještě jenom taková drobnost, já používám termín konzorcium, z hlediska českého práva to není konzorcium, ale než bychom vyjmenovali ten správný právnický výraz, tak by přednáška byla u konce, takže budeme říkat konzorcium, ačkoliv to konzorcium není. A někdy ten pojem konzorcium nebo Czech Elib budeme používat v různých významech. Někdy to je jenom
ta výkonná jednotka, někdy jsou to všechny členské instituce a někdy říkáme konzorcium skupině institucí, které třeba předplácí konkrétní EIZ. Takže když řekneme konzorcium Web of Science, tak mluvíme o institucích, které předplácí Web of Science. No a jenom jsem chtěl zmínit, neustále průběžně pořád hledáme nové kolegy, kolegyně do týmu, takže kdyby někdo chtěl přemýšlet o tom, kam se vrtnout i z budoucích studentů, tak zajděte za námi, hledáme člověka, který je aktivní a organizačně schopný, umí anglicky, nebojí se čísel a vyzná se v e-zdrojích a je ochoten se učit nové věci za pochodu, protože na to vás nikdo nevyškolí, tak přijde za námi. Tak, a kdo jsou naši členové nebo naše členské instituce? Já to vidím hodně zástupců, takže ještě jednou vás pozdravím, je to vždycky milé vás potkat. Naši takový náš dominantní partner, co se týká teda plateb, jsou veřejné vysoké školy, ty vlastně měřeno finančním objemem stojí za 60% plateb. Tady to VVI a tady ta VVI veřejná knihovna, to je vlastně knihovna Akademie věd a ten červený, ta červená výseč je prakticky celá Akademie věd, takže to jsou ty naši největší partneři, pak jsou to ty velké národní knihovny NTK, NLK, NK, a pak samozřejmě státní vědecké knihovny, plus je tam spektrum třeba z menších, ale významných výzkumných ústavů, ať už jsou státní, nebo jsou pod různými zřizovateli, pod ministerstvem zdravotnictví, zemědělství a tak dále a podobně. Takže to jsou naši členové, je to prakticky, jsou to všechny významné výzkumné organizace v České republice. No a teď se dostáváme k tomu základnímu, když si vezmete ty peníze, které stát a instituce dávají na ten, řekněme, nákup EIZ, tak jak můžeme vyhodnotit, že ty peníze jsme vynaložili rozumně, aspoň nějaké vodítko. Tady já jsem vytáhl několik čísel za období 19 až 21, čili za 3 roky bylo staženo zhruba 80 milionů dokumentů a denně to znamená zhruba 72 tisíc, 73 tisíc nějakých úkonů, hledání v databázi nebo stažení full textu. Takže si to představte, každý den 73 tisíc nějakých úkonů nebo hledání. Takhle vypadá ten časový průběh v jednotlivých měsících. A zase vidíte, říkám, náš klíčový partner v tomhle, nebo ten dominantní partner jsou veřejné vysoké školy. Samozřejmě je to dané taky tím, že mají nejenom výzkumníky, ale mají i ohromné množství studentů, kteří pochopitelně přispívají k vysoké využívanosti. No a teď je ta otázka, jak můžeme aspoň trošku kvantifikovat, že ty peníze, které jsme dali na licence, můžeme nějakým rozumným způsobem vyhodnotit jako efektivně vynaložené. A já bych v tomhle okamžiku předal slovo kolegovi, který vám popovídá o standardu Counter. Takže ještě jednou dobrý den, moje jméno je Bedřich Košata a pracuji jako hlavní vývojář programu, který se jmenuje CELUS a o kterém se tady ještě dneska budeme chvíli bavit, který umožňuje právě ty statistiky využívání EIZ nějak rozumně stahovat, spravovat a vyhodnocovat. Ale nejdřív si popovídáme právě o tom projektu Counter, což je vlastně jakási aktivita taková mezi, která vznikla mezi jak vlastně konzumenty EIZ, tak i jejich producenty a tak za účelem toho vytvořit nějaký standard, jak ty statistiky reportovat, tak aby byly důvěryhodné a aby se s nimi dalo dobře pracovat. Takže jenom něco málo rychle z historie a takových pár tady obecných věcí, ono to už zaznělo od Jirky. V podstatě jde o to, že ve světě EIZ se v těch, jak kolega říkal, ne úplně přesně nákupech, ale prostě v té akvizici se pohybují poměrně velké peníze a samozřejmě je potřeba sledovat, jak efektivně se ty peníze vynakládají, protože pokud prostě si zaplatíte předplatné nějakého časopisu pro vaši organizaci a zjistíte, že ho téměř nikdo nečte, tak by bylo daleko efektivnější platit si přístup k jednotlivým článkům, třeba jakoby
per ten článek, prostě zaplatit $20 za článek, protože pokud těch článků takhle stáhnete za rok jenom 100, tak je to určitě levnější, než by bylo předplatné celého toho časopisu. Takže tohle to samozřejmě všichni ty předplatitelé dobře vědí a potřebují to nějakým způsobem vyhodnocovat. A historicky to bylo tak, že předplatitelé prostě požádali vždycky toho poskytovatele toho obsahu, aby jim poskytl nějakou statistiku, typicky třeba jednou na konci roku, když se vyjednávali další prodloužení třeba toho kontraktu, tak je poprosili, jestli by jim poslali nějaké statistiky a vlastně od každého toho poskytovatele dostali nějakou tabulku nebo sadu tabulek, která po každé vypadala trošičku jinak, po každé byla třeba měla různý různou úroveň detailů. Někdy se i stávalo, že ta tabulka každý rok od toho samého vydavatele vypadala trošku jinak, protože ji třeba ten daný jakoby obchodní zástupce sestavoval z nějakých interních statistik prostě vždycky na koleně, aby ji mohl tomu zákazníkovi poslat. A to už vůbec nemluvím o tom, že každý ten vydavatel měl nějaké jiné, dejme tomu, metriky, pomocí kterých vykazoval, jak se k tomu danému časopisu přistupuje. Dovedete si určitě představit, že pokud jeden z nich by počítal, jak často někdo navštívil stránku s abstraktem článku a ten druhý by počítal, jak často se stáhlo PDF celého článku, tak ta čísla by byla určitě výrazně jiná. Takže pak je ještě problém, že i když si ten předplatitel ty data všechny zpracoval, tak vlastně nevěděl, jakým způsobem je má porovnávat, protože nevěděl, jak přesně to, se to počítá na straně toho vydavatele. No a vlastně z tohohle všeho vzniklo právě v roce 2003 něco, co se jmenuje projekt Counter, a je to právě sdružení, ve kterém se sdružují jak zástupci knihoven, konzorcí, tak ale i vydavatelů a dalších hráčů působící na tomhletom vlastně trhu, kteří se dohodli, že by bylo fajn, kdyby vytvořili nějaký jednotný postup, jak ty statistiky sbírat a jak je potom jednotně reportovat. Takže do určité míry pro označení dvou různých věcí. Jedna z nich je ta organizace samotná, která tohleto zastřešuje, a druhý je vlastně potom ten samotný formát a ten způsob měření statistik. To znamená, když někdo řekne, že když vám ten vydavatel řekne, že poskytuje counter statistiky, což se docela běžně jako takhle ten výraz používá, tak to znamená, že vlastně vytváří ty jeho statistiky jakoby v souladu s tímhletím standardem a tak. Takže my se nejdřív podíváme vlastně na ten counter, co to je za organizaci, a potom se budeme bavit o tom formátu a vlastně o tom samotném sbírání těch dat. K té organizaci jenom velice rychle. Je to vlastně nezisková organizace, která žije čistě z příspěvků členů. Je jakoby dobrým zvykem, pokud právě se v téhleté oblasti nějakým způsobem pohybujete, jste konzorcium nebo jste vydavatel a tak, tak se právě stát členem counteru, přispívat na ten jeho běh, aby to všechno jakoby mohlo fungovat. Jinak je to z velké části vlastně založené, to vnitřní chod toho sdružení je založený hodně na práci dobrovolníků. Jediným vlastně placeným zaměstnancem je ředitelka, která se stará o takový ten běžný provoz, a aby to všechno prostě nějak se to pohybovalo směrem dopředu, aby si hlídala různé kontrakty a deadliney a podobné. Ale jinak vlastně je tam potom několik různých, dejme tomu, takových pracovních skupin, ve kterých pracují právě zástupci, ať už těch vydavatelů nebo knihoven, a vlastně to dělají, nedá se říct úplně ve svém volném čase, většinou je to v čase, který vyhradil na to jejich zaměstnavatel, ale jsou to dobrovolníci, nejsou za to nějakým způsobem placení v rámci toho counteru. Takovým hlavním motem vlastně toho counteru je consistent, credible and comparable usage data. To znamená, že jejich cílem je to, co jsem před chvilkou říkal, že by ty statistiky měly být vlastně porovnatelné mezi těmi vydavateli, měly by být konzistentní i třeba v čase, a měly by být důvěryhodné. To je velmi, velmi důležité. Hlavním cílem teda je, dalo by se říct, nejvíce ten counter vlastně věnuje tomu právě vytváření standardu, jak tyhle ty statistiky, jak tohle toho naplnění toho jejich mota dosáhnout a jak ty statistiky dobře počítat. Plus samozřejmě k tomu potom přibývají další věci, jako je propagace toho všeho a osvěta a podobně.
vlastně hlavním produktem, který potom jakoby popisuje, jak by se vlastně ty statistiky měly sbírat, popisuje ten formát a tak, tak ten se jmenuje Code of Practice a má, existuje už několikáté verzi, my si za chvilku tady nějakou historii těch verzí povíme. A důležitou věcí, která patří k tomuhle celému, je to, že Counter vlastně provádí audity těch poskytovatelů, kteří chtějí být Counter compliant, to znamená, chtějí být v souladu s tím Code of Practice, chtějí být v souladu s tím způsobem, jak se ty statistiky mají měnit. A každý rok většinou absolvují audit, v rámci kterého se jakoby posuzuje, jestli jsou opravdu v souladu s tímhletím. To je velmi, velmi důležitá věc. Já se tady o tom zmíním hnedka na dalším slajdu. Co to vlastně znamená, když ten vydavatel má být tedy v souladu s tím Code of Practice? To znamená, že musí dodržovat ty postupy, a to vlastně na dvou různých úrovních. Jedna z těch úrovní je při tom samotném sběru dat, to znamená, v tom Code of Practice je popsáno, když například zákazník navštíví prostě stránku časopisu, stránku nějakého článku, stáhne si tam PDF, tak jakým způsobem se má tohleto vlastně do těch statistik zaznamenávat ty různé úkony, které tam on může v průběhu dělat. A důležité je, že právě tohleto, jak se to počítá, je součástí toho auditu, to znamená, ten auditor typicky dostane přístup do prostředí toho webového, dejme tomu portálu toho vydavatele nebo tak, a tam prostě během třeba měsíce provádí nějaké úkony, jako by byl běžný uživatel, to znamená, že tam vyhledává, potom navštíví stránku článku, tam si přečte abstrakt, stáhne si abstrakt, potom jde na nějaký další článek a takhle, zaznamenává si svoji aktivitu. A když tohleto všechno skončí, tak posléze si vlastně od toho vydavatele stáhne statistiky a porovnává je s tím, co by očekával, že tam najde, a případné odlišnosti vlastně potom s tím vydavatelem řeší, a pokud ten audit má proběhnout úspěšně, tak vlastně tam nesmí být žádné nesrovnalosti. To znamená, tímhletím je zaručeno, že u všech těch vydavatelů budou ty statistiky zaznamenávány stejně. To znamená, že budete mít možnost porovnávat vydavatele A a vydavatele B mezi sebou. Pokud vám řeknou, že počet stažení byl 320, tak se můžete spolehnout na to, že to takhle skutečně je. Na tohle bych chtěl upozornit jako velmi důležitou věc, protože kromě vydavatelů, kteří jsou jakoby counter compliant, to znamená prochází tímhletím auditem, tak existuje ještě celá řada vydavatelů, kteří vlastně vydávají, vám dodají statistiky v tom counter formátu, to znamená ve stejné podobě, ta tabulka vypadá úplně stejně, ale zároveň nejsou counter compliant, neprošli tím auditem, a z jejich pohledu oni se často tváří, jakože prostě mají counter reporty a všechno je v pořádku, ale ve skutečnosti vy tam nemáte žádnou záruku toho, že ta data byla skutečně nasbírána s tím správným způsobem. To znamená, ta data můžou být nadhodnocená, můžou v nich být nějaké chyby formální a podobně, a vy vlastně nemáte žádnou záruku, že to tak je. Druhá část toho být counter compliant znamená, že musíte také ta data správným způsobem dopravit k tomu konzumentovi, k tomu vašemu uživateli. To znamená, musíte mu je dodat ve správném formátu, používat právě, jakoby měřit správné metriky a podobně. A v novější verzi to znamená i implementovat SUSHI protokol, což je protokol pro automatické sklízení dat. Ten audit u většiny těch vydavatelů probíhá jednou ročně. Menší vydavatelé mají výjimku, že to třeba dělají jenom jednou za dva roky, ale to je opravdu, opravdu výjimka. Tak, k tomu counteru jako k formátu, jak jsem říkal, to označení counter formát je spíš jakoby neformální, mělo by se to mohli spíš říkat, že to je report v souladu s counter code of practice nebo něco takového, ale velmi často se používá prostě jenom counter formát. Popisuje to, nebo znamená to hned několik věcí, znamená to, že ta data, když je dostanete v tabulkové podobě, tak ta tabulka nějakým způsobem vypadá, má nějakou hlavičku,
to tělo nějakým způsobem vypadá, ale zároveň to v sobě skrývá i další věci, jako třeba, že ty statistiky se vykazují vždycky po měsících, to znamená, že máte tam rozpad po dnech nebo po týdnech a podobně, vždycky jsou ta data po měsících. A jsou tam pro každý ten typ reportu, pro různé druhy těch elektronických zdrojů jsou určeny různé reporty, k tomu se za chviličku dostaneme. A pro každý z těch reportů jsou ještě dané další, jakoby, z takového matematického pohledu, jsou to vlastně rozměry jakoby, těch dat, to znamená další sloupečky, které v té tabulce dostanete a které vám dál vlastně jakoby, to využití rozpadají podle dalších kritérií. To znamená, třeba tam máte rozpad na obsah, který je placený a který je open access pro ten daný časopis, pokud nabízí třeba mix obou. Nebo tam máte rozpad na to, zda vlastně ty stažení byly vytvořeny normálním uživatelem, anebo to bylo součástí nějakého automatického vytěžování dat, což je samozřejmě potřeba často odlišit, protože to vytěžování dat typicky zpracuje daleko víc těch dokumentů a je dobré vědět, je dobré umět tohleto odlišit. Ještě než se dostanu k těm jednotlivým reportům, tak si něco řekneme o historii toho formátu. Ten vlastně ta první verze toho Code of Practice vyšla v roce 2003 spolu vlastně se založením toho projektu Counter a v té době v podstatě popisovala jenom to, jak má vypadat tabulka, kterou vy dostanete, tak co mají být řádky, co mají být sloupce, že tam má být nějaká hlavička a jakým způsobem to má prostě ty data mají vypadat, aby se daly dobře číst a případně i nějakým způsobem automaticky zpracovávat. Potom vlastně postupně vznikla verze 2 a v té době už bylo celkem jasné, že sice ten counter, ty tabulky jako výrazně pomáhají, ale je to neuvěřitelná otrava to zpracovávat, pokud vám to ty vydavatelé posílají mailem jako jednotlivé tabulky, protože pokud těch vydavatelů takhle, zvlášť jste konzorcium a máte třeba smlouvu s 50 vydavateli a máte v tom konzorciu 40 organizací, tak dostanete prostě na konci každého roku 200 tabulek. A to ještě nemluvím o tom, pokud tam mají různé typy zdrojů, tak těch tabulek bude ještě třeba dvakrát, třikrát tolik. A teď to všechno musíte nějakým způsobem zpracovat. Takže vlastně v roce 2007 bylo poprvé vydána nějaká specifikace toho rozhraní, které se jmenuje SUSHI a které sklouží právě pro automatizované stahování těch reportů. To znamená, vy dostanete od toho vydavatele nějaké přihlašovací údaje, nějakou URL a tam se pomocí definovaného rozhraní můžete vlastně každý měsíc se tam nějaký automat za vás může přihlásit, stáhnout ten report a vy to nemusíte dělat ručně. Což kromě toho, že to je jednodušší, tak to ještě umožňuje právě to, že to nemusíte dělat jenom jednou za rok, ale můžete to velmi pohodlně, to za to vás ten automat může dělat každý měsíc. A vy tak vlastně můžete ty statistiky sledovat průběžně, což třeba při tom ručním stahování ze serveru toho poskytovatele, což je jakoby kromě případného mailu byl ten hlavní způsob, jak se tím tabulkám dostávat, tak tam to bylo spousta práce, tady to vlastně může udělat automat. Potom vyšly další verze v roce 2009, to byla verze 3, 2013 verze 4 a v roce 2019 potom přišla větší změna z verzí 5, kdy se vlastně od toho původního SUSHI protokolu, který byl založený na SOAP rozhraní, kde se posílají nějaké XML soubory tam a zpátky a podobně, tak tady vlastně se přešlo na modernější restové rozhraní, kde už se potom používají ty data, která dostanete, jsou ve formě JSON a vlastně se dá i poměrně dobře, třeba například z prohlížeče můžete přímo v něm sestavit tu adresu, která povede na ten daný report, to znamená, že se to třeba i líp debuguje z pohledu ať už uživatele nebo vývojáře. A důležitou věcí je, že i to SUSHI se stalo v tu chvíli povinnou součástí, to znamená, řeklo se, že prostě, aby ten vydavatel byl counter compliant, musí implementovat ten protokol SUSHI, to automatické stahování, což do té doby nebylo, takže tím se to vlastně dost výrazně zase posunulo k tomu, aby to bylo všechno takové jakoby jednodušší, zvlášť pro ty konzorcia, která toho mají opravdu hodně.
No a vlastně v letošním roce, v první polovině roku, vyšla nejnovější verze, ta se jmenuje 5.1 a ta zase něco málo změnila. Nemá cenu tady asi zacházet do nějakých velkých detailů. To, ten princip zůstal stejný, jako je u toho, u té verze 5. Takže teď k těm typům reportů, které vlastně v rámci toho counteru jsou definované. Vlastně ty reporty tvoří takovou hierarchii. Úplně nahoře té hierarchie sedí takzvaný platform report, který je poměrně malý, co se týče objemu dat, to znamená ta tabulka, kterou si stáhnete, je poměrně malá. Je to takový hodně pohled opravdu z vrchu, kde vy se dozvíte, jaký byl vlastně provoz za vaší organizaci na té platformě, jak často jste přistupovali k databázím, jak často jste stahovali časopisy nebo knihy a podobně, ale není tam rozpad na ty jednotlivé tituly. To znamená, vy se tam nedozvíte, jaké časopisy si četli, jenom nějakou takovou sumarizaci, jak moc jste tu danou platformu využívali, toho daného poskytovatele. Potom jsou tam vlastně reporty title report a database report, který se oba zabývají využitím nějakých konkrétních už potom titulů, to znamená, u title reportu jsou to knihy a časopisy, u database reportu jsou to databáze. A ty jsou vlastně asi z pohledu dnešního nejdůležitější, protože vám umožňují dobře vyhodnocovat právě to využití tím, že se můžete podívat na úroveň těch jednotlivých časopisů, tak vlastně se dá daleko lépe vyhodnocovat ten nákup a i případně si plánovat akvizici do dalších let, protože tam vidíte, které časopisy se třeba nečtou, mohli byste je vynechat, které časopisy naopak třeba u nich byl nějaký zájem, který nebyl uspokojený, protože jste neměli licenci a měli byste ho nakoupit. No a poslední je item report, který vlastně slouží jako takový ještě další detailnější rozpad primárně u toho pro ten title report, kde vlastně máte nejenom jednotlivé časopisy, ale máte tam opravdu jednotlivé články. To znamená, že se dostanete až na úroveň jednotlivých článků, což je pro z hlediska toho, jak vy ty články čtete, není zas tak úplně, nebo ty časopisy čtete, není většinou zas tak důležité, ani to neposkytuje tyhle ten report velké množství vydavatelů, ale s příchodem Open Accessu se to vlastně stává daleko zajímavější z toho pohledu, kdy vy vlastně si ten článek vydáváte, respektive vy platíte za jeho vydání, tak potom tenhle ten item report vám umožňuje naopak zjistit, jaká je využívanost toho článku, který vaše instituce vydala třeba po celém světě. A další velká část, jak se využívá item report, je pro multimédia, která vlastně v těch předchozích reportech nejsou obsažena. To znamená, pokud máte nějaké databáze s nějakými video nebo audio obsahem, tak ten potom vlastně skončí tady v tom multimédia reportu. Co se týče těch reportů, co je v nich vlastně obsaženo, tak ještě bych zmínil jednu věc, že ty reporty, tak jak jsme si teďka uvedli, tak ještě to, co jsem vlastně před chvilkou uváděl, byly takzvané master reporty, to znamená hlavní reporty. Mimochodem, ty master report ve verzi 5.0, ve verzi 5.1 došlo k přejmenování, protože to slovo master v anglicky mluvící části světa se nějak teďka přestalo používat, dejme tomu v předchozích letech, a snaží se ho nahrazovat různými jinými názvy, takže se to bude jmenovat jinak. Ale to teď vzhledem tomu, že ta verze 5.0 je teďka vlastně ta hlavní v použití, takže budeme mluvit o master reportu. A ten master report je vlastně report, který obsahuje maximální množství, ta data jsou v něm vlastně maximálně rozpadlá na největší úroveň detailu, jak je to možné. To znamená, jsem tady třeba uvedl, že v tom title reportu, ten master report má 8 rozměrů, to znamená, je tam dalších extra 8 sloupců, kde se ty data rozpadají, to znamená, víte, třeba ten access type, access method. Access type to je právě to open access, nebo jestli to je placené, nebo je tam třeba podle vydavatele, nebo potom tam to poslední job,
YOP je Year of Publication, to znamená, ty data tam dokonce jakoby pro ten daný časopis vidíte za každý rok vydání těch článků, je to vlastně rozpadlé, to znamená, vy to vidíte rozpadlé, že tam jsou, že tam máte nějakou čtenost článků, které vyšly do roku 2000, nějakou čtenost článků, které vyšly v roku 2001 a takhle, takže vlastně tam je to potom, jakoby těch řádků je tam pro ten jeden časopis poměrně velké množství, protože vlastně všechny ty roky publikace, které byly čtené v tom daném roce, tak se tam, v tom daném měsíci, jak se tam objeví. A potom je tam i velké množství metrik, to znamená všech 8 metrik, které ten Master Report podporuje, které jsem tady nevypisoval, tak jsou vlastně v tomhletom textu Master Reportu uvedeny. A z toho všeho vyplývá, že ten Master Report může být jako neuvěřitelně obrovský, že jsou to jsou prostě bez problémů statisíce, někdy i třeba miliony řádků v té tabulce, což se, s čím se samozřejmě velmi špatně pracuje. A vlastně je to i úroveň detailu, kterou velmi často nepotřebujete. A proto právě vznikly ty takzvané standard views, to znamená standardní pohledy, což je něco, co dřív vlastně v té předchozí verzi, v tom Counter 4, tak vlastně ty jednotlivé reporty, které tam byly, tak ty odpovídaly těm standard views. Tam nebyl žádný master report a byly tam jenom ty jednotlivé jakoby pohledy. To se v té 5 změnilo, takže je to takové, jakoby ten master report vám umožňuje dělat si vlastně i vlastní pohledy jiné, ale jsou definované nějaké standardní. A tady je třeba ukázka, že ten TRJ1, což je zkrátka pro Title Report Journal Report 1, je definován tak, že tam vlastně ty dvě části, dva ty sloupečky, to je Year of Publication a Section Type, jsou úplně vynechány. A jsou tam aplikovány nějaké filtry na ten master report, to znamená access type je vždycky controlled, to znamená není v tom open access. Access method je regular, to znamená, že tam normálně přistupoval běžný uživatel, nebylo to stahováno nějakým automatem. A data type je journal, což v tom title reportu jsou vlastně smíchány knihy, časopisy, ale pak případně i nějaké další jako třeba novinové články a podobně, takže tady jsou vlastně z toho vyfiltrovány jenom ty journal. A je to omezeno jenom na dvě metriky, total item request a unique item request. To znamená, ten title journal potom, když byste si stahli, tak je třeba řádově menší, než je ten master report, nebo klidně i víc. A daleko líp se s ním potom třeba pracuje, pokud byste to chtěli vyhodnocovat ručně, pokud byste si ho prohlíželi tu tabulku ručně. Já tady mám ukázku, jak vlastně třeba takový master report vypadá, ale já ji mám tady ještě někde, jestli jsem to nestratil, otevřenou přímo v tabulkovém editoru, takže ji zkusím. Uvede tady přepnout to zmílení. Takže doufám, že to je aspoň trošku vidět, že to není úplně miniaturní. Tady vlastně takhle vypadá ten report, to znamená tady na prvních, tyhle ty první řádky jsou vlastně nějaká hlavička, která vám říká, co to je za typ reportu, pro koho byl vygenerován, kdy byl vygenerován a podobně. A potom je tady ten samotný report, kdy nejprve máte vlastně nějakou identifikaci toho daného titulu, to znamená název toho titulu, vydavatel, z jaké je to platformy, je tady je potom třeba ISBN. Tady vidíte, že tím, že je to ten master report, tak jsou tam právě smíchány jak časopisy, tak knihy. Já jsem pár sloupečků schoval, aby se to sem vešlo aspoň trochu. Takže ten tady třeba to teďka není vidět, ale vidíte tady, že třeba tady potom máte ISSN protištěnou a online verzi, ty jsou tady potom uvedeny dál právě zase u těch časopisů, zatímco knihy tam mají ISBN. A pak tady vidíte jednotlivé metriky, to znamená, jak když se tady podívám, tak tady vlastně těch 6 řádků, všechny reprezentují jednu knihu
A tady vidím potom jednotlivý rozpad vlastně na ty jednotlivé metriky, to znamená total item investigations, total item requests a tak podobně. A tady potom dál vidím vlastně sloupečky s jednotlivýma měsícema. Je tady vlastně součet za celé to reportované období, které je tady jeden rok. A pak jsou tady vlastně jednotlivé měsíce. A struktura toho reportu je vždycky taková, jako je uvedeno tady, že nejdřív je tam nějaká identifikace toho titulu, potom jsou tady ty jednotlivé metriky, případně další ty rozměry, které jsem schoval, a potom je tady vlastně jsou sloupce pro jednotlivé reportované měsíce. A takhle je to stejné i pro ten databázový report a další reporty, akorát, že třeba ty sloupečky jsou trošičku jinak, nebo u těch databází tam chybí ta identifikace pomocí ISBN, ISSN a podobně. A než vlastně tady s touhletou částí skončíme a budeme se podívat do Celusu, jak se potom s těmi statistikami pracuje v Celusu, když nechcete se jakoby přímo hrabat v těch jednotlivých tabulkách, tak si vysvětlíme ještě, jak se vlastně ty jednotlivé, jak se vlastně počítají ty statistiky. Důležité je, že jak jsme tam před chvilkou viděli, tak vlastně je tam hned několik metrik. Já jsem to před chvilkou uváděl, že třeba pro ten title report je tam v tom master reportu definováno 8 různých metrik, které jakoby je možné reportovat. A ty nám vlastně umožní různý pohled na to, co ten uživatel dělal. Tady třeba je taková hypotetická, ale velmi běžná situace, kdy vy přijdete, najdete si třeba pomocí DOI nějaký časopis, máte někde prostě referenci na článek, který si chcete přečíst, je tam DOI, vy na něj kliknete a dostanete se přímo na stránky toho časopisu, stránky toho daného článku, kde vidíte abstrakt, informace o autorovi a tyhle ty věci. A v tu chvíli, když tuhle tu stránku navštívíte, tak to, co se zaznamená na pozadí vlastně v rámci toho counteru, je, že jste udělali jednu investigation. To je vlastně jakoby takový pojem. Tam jsou dva pojmy a jedno je investigation a jedno je request. A investigation je vlastně jenom, že jste jakoby udělali jako nějaký průzkum, že jste se pokusili prozkoumat ten daný článek, ale ještě jste si ten článek nestáhli celý. To znamená, ještě jste se k němu nedostali. A to znamená, v tuhle tu chvíli se znamená jedna investigation. Ve chvíli, kdy tam budete mít, protože to máte předplacené, budete tam mít odkaz na plný text toho článku, tak se na něj kliknete, dostanete se na článek jako takový HTML a v tu chvíli se zaznamená zase investigation a ještě k tomu se zaznamená item request. To znamená, to item to je právě ten jakoby jeden článek, je ten v tom pohledu ten item. Vy si ten článek proskenujete, zjistíte, že vás zajímá a že to ale teďka nechcete na tom počítači číst, takže si kliknete na odkaz na PDF-ko, stáhnete si PDF-ko, to si pošlete na tiskárnu a přečtete si ho třeba v metru. A tím, že jste si vlastně stáhli to PDF-ko, tak se zaznamenala další investigation, protože investigation cokoliv, kdy se vlastně jakoby nějakým způsobem dostanete k informacím o tom článku, tak je investigation. A zase se zaznamená item request, protože jste si zase opět jakoby jste přistoupili k plnému obsahu toho článku. No a výsledkem vlastně toho, co byste tady teďka udělali, zavřeli jste prohlížeč, vzali jste si ten výtisk a jdete domů si přečíst ten článek, tak vlastně se a dvakrát item requests. A co je důležité je, že ty metriky vlastně všechny, které jsou, nebo skoro všechny, které jsou reportovány v rámci toho counteru, tak mají jakoby často právě dvě varianty. Jedna má předponu total a druhá má předponu unique. A ta total, v tomhletom případě by vlastně to total item investigations by odpovídalo třem a total item request by odpovídalo dvou, to znamená těm dvou přístupům k tomu plnému textu. Ale protože to v obou případech byl ten samý článek, tak v té kolonce Unique Item Investigations by bylo jenom číslo 1, to znamená, abyste všechny ty investigations se týkaly jenom jednoho jediného článku. Stejně tak u toho requests by zase to Unique Item Request bylo jenom 1, protože jste si stáhli jenom jeden ten článek. A to je vlastně i důvod,
proč třeba se doporučuje, když byste porovnávali mezi sebou různé platformy, tak porovnávat primárně ty unique item requests, protože tam vlastně je zohledněno to, že je jedno, jestli ten uživatel mezi tím na ten článek kliknul z nějakého důvodu třikrát nebo jenom jednou. Je důležité, že to byl, že se jednalo o jeden článek. Takže to bylo teď k těm statistikám. Já bych tady jenom hodně rychle shrnul něco právě k tomu counteru a pak se podíváme na ten celus. Takže jak jsme si řekli, důležité vlastnosti toho counteru je, že vlastně to nějakým způsobem prostě ty statistiky sjednocuje. Výrazně to zjednodušuje život hlavně uživatelům, kteří ty statistiky prostě dostávají v jednotném formátu a mají ten protokol SUSHI, přes který to můžou stahovat od všech těch poskytovatelů najednou a nemusí vlastně se patlat s tím, že by si prostě vyhodnocovali jednotlivé reporty, který každý vypadá trošičku jinak. Velice důležitou součástí je ten audit, který zaručuje to, že ta data jsou opravdu porovnatelná a že když budete mít od dvou různých vydavatelů to samé číslo, tak opravdu jsou ty dvě platformy stejně využívané. Není to tak, že by si jeden z nich ty čísla nějakým způsobem přifouknul. A jak už jsem zmínil, to automatické stahování to zase jako velice zjednodušuje a umožňuje to právě takové to průběžné vyhodnocování, to znamená, kdyby už v půlce roku se můžete třeba podívat na to, jakým způsobem se to vyvíjí a přemýšlet o tom už dopředu třeba o nějaké strategii nákupu na příští rok, nebo prostě vidíte, co se děje. Nebo naopak, když se vám tam někdy se stane, že se vám tam najednou objeví ohromný pík, zjistíte, že tam byla nějaká velká aktivita a můžete začít zjišťovat, co se děje, jestli vám někdo se nepokouší zneužít vlastně vaše předplatné k tomu, že by si stahoval automaticky nějaké články a podobně. No a další věc je, že ten counter zároveň tím, že vlastně je to sdružení, které má poměrně jakoby velké slovo v této oblasti, tak je to i dobrý způsob, jak vlastně komunikovat s těmi vydavateli a jak na ně případně tlačit. Buď ty, kteří už ten counter mají, když narazíte na nějaké problémy, tak ten counter vlastně jakoby to zjednodušuje, že vy nemusíte hledat kontakty na toho daného vydavatele, ale můžete jít přímo komunikovat přes ten counter, což je často efektivnější. A další věc je, že pro ty, kteří nemají vlastně ten counter, tak je to na ně takový trochu jakoby bič, když s nimi jednáte o nějakém kontraktu nebo tak, tak na ně vlastně můžete víc tlačit. Podívejte se, tady je standard counter, jak to, že ho proč ho nepodporujete, my bychom potřebovali, abyste ho podporovali. A je to vlastně takový dobrý jakoby způsob, jak zatlačit na to, abyste dostávali kvalitní statistiky, protože můžete ukazovat na to, že to jde a že už to tady je. Tady mám nějaké odkazy, které jsou k tomu tématu by mohly být zajímavé, a to ať už na té stránky toho projektu Counter, na ten aktuální Code of Practice, na Counter Register, což je vlastně registr právě všech těch auditovaných poskytovatelů, kterých je dneska jako opravdu hodně. Takže tam si případně můžete se i podívat, jestli ten vydavatel, se kterým byste nějakým způsobem podepisovali kontrakt, nebo to jestli tam je, není, a případně zjistit nějaké další informace. Takže to je všechno k tomu counteru a teď bych udělal krátké živé demo programu, který se jmenuje Celus. Já jsem si tady právě, protože kolega Jirán bude potom ukazovat vlastně ještě nějaké vyloženě praktické ukázky z toho, jak CzechElip využívá Celus. A tam on chtěl ukazovat vlastně naživo jejich vlastní instanci Celusu, ale vzhledem k tomu, že ta data samozřejmě jsou trošičku, dejme tomu, neveřejná, tak jsme se domluvili, že tam vlastně ta jeho část prezentace potom nebude nahrávaná. Zároveň já bych byl rád, aby v tom záznamu nějaká ukázka Celusu zůstala, aby jsme tam prostě v té ukázce toho mohli mít co nejvíc. Takže jsem tady připravil nějakou takovou falešnou instalaci Celusu, kde prostě jsou jenom nějaká syntetická data, která jsou naprosto náhodná, takže to na tom můžu ukazovat a nikdo se z toho nedozví nic citlivého, žádná data nám uniknout nemůžou. Takže takhle vypadá Celus, když se do něj přihlásíte. Jsou tady nějaké pěkné grafy a tabulky, ale já
tady odsaď rovnou uteču. A protože jsme se bavili vlastně o tom protokolu SUSHI a o automatickém sdílení, tak přejdu tady rovnou do zprávy SUSHI, což je vlastně to první, co vy uděláte, když byste do toho celusu vstoupili jako nový uživatel, tak tam vlastně žádná ta stejně neuvidíte a první, co musíte udělat, si tam nějaká data dostat, což primární způsob a nejlepší způsob, jak to udělat, je si tady přidat nové SUSHI a naklikat si tady přihlašovací údaje, které vám poskytne ten vydavatel a spustit si vlastně stahování a tím dostanete teda data do celusu s minimálním úsilím. Tady, jak jsem říkal, my využíváme tady vlastně jako zdroj tady tenhle ten server sashimi.celus.net, což je náš vlastně takový jakoby právě fake SUSHI server, který generuje náhodná data a my ho používáme v testování nebo právě tady na ty naše prezentace. Takže to funguje jako normální reální SUSHI server, který generuje data a tím pádem můžeme ukazovat všechno okolo a nemusíme riskovat nějakou, že by nám nějaká data utekla. Tady k tomu jenom řeknu, tady jsou vlastně několik údajů, které jsou nějakým způsobem jako přihlašovací údaje do toho SUSHI. To Customer ID vlastně popisuje, vlastně identifikuje toho zákazníka, toho pro koho ty statistiky byly nasbírané a Requester ID nějakým způsobem identifikuje toho, kdo si o ten report žádá. Což může být, typicky je to ten samý, který pro koho ty statistiky komu patří, ale je to třeba, může to být tak, že to Requester ID může mít třeba konzorcium, má svoje vlastní Requester ID, pomocí kterého ale také může stahovat data pro tohohle toho customera. V Counter 5 je potom ještě API key, což je vlastně jakoby další zabezpečovací mechanismus, ten je na úrovni nějakého právě hesla nebo něčeho takového. Jinak mnoho těch vydavatelů využívá i to Requester nebo Customer ID v nějaké takové jakoby podobě nějakého dlouhého náhodného řetězce a používají to vlastně jako heslo, ale ne vždycky. Ten API key je tam jako dodatečný. Tam takhle zadáte všechny ty údaje, které víte, zadáte URL toho serveru, případně, že ta služba je známá a je součástí právě toho counter registru, což tady je, tak my vám tady jsme schopni ukázat i nějaké informace z toho counter registru a to URL bychom vám tady doplnili sami. Plus vám tady i ukážeme u těch reportů, tady si pak vyberte, které reporty chcete stahovat, tak vám i ukážeme, že některé z nich podle toho counter registru jsou pro tuhle tu platformu podporovány, protože ne všechny jsou vždycky podporovány. A pak tady dáte uložit a můžete začít vlastně sklízet data. Když já si to tady takhle označím a začnu stahovat, tak Celus mi tady vlastně teďka řekne, nabídne, za kdy si chci ty data stáhnout. A já tady teďka, když si vyberu nějaké období, tak tady vlastně teďka vidím, že všude ta data jsou už stažena a jenom jsou tady 3 měsíce, které já jsem tam předtím schválně vynechal a za které tam ty data nejsou. To znamená, tady za ty 3 měsíce se data budou sklízet. To znamená, Celus si to hlídá a ve chvíli, kdy vy budete stahovat data, tak vám vlastně stahne jenom to, co vám chybí. Nebude se pokoušet stahovat to, co už tam máte. Já teďka nic stahovat nebudu, zavřu to a vlastně podíváme se. Tady to byly data pro American Medical Association. Já tady vlastně v tom meníčku ukážeme si jenom ty nejdůležitější věci. Mě jakoby, jako zástupce konzorcia třeba zajímá, jaké platformy a v jakém rozsahu se čtou, to znamená, použiju tady tu část platformy a vidím tady, že já jsem tam vytvořil ty falešné SUSHI údaje jenom pro tyhle ty 4 platformy, takže tady je vidím tady, kdo je poskytovatelem, vidím tady počet titulů a databází, které tam jsou k dispozici a potom tady vidím nějaké využití. To využití v tomhletom případě je dané něčím, čemu my říkáme zájem. Jak už jsme si říkali, tak těch reportů je celá řada, že jo, je tam ten title report, database report, měli jsme counter 4, teď máme counter 5
a je trošku problém, jak ty data mezi sebou nějakým způsobem porovnávat. Pokud máme třeba na jedné platformě jenom Counter 4, na jedné máme Counter 4, Counter 5 a podobně. Takže vlastně my jsme dospěli k tomu, že v Celusu používáme jakoby ještě jeden report navíc, takový jakoby syntetický report, který mu říkáme zájem, a ten vlastně vždycky z každého toho reportu vytahuje jednu z těch metrik jako tu, která je ta, která definuje vlastně nejlépe ten zájem o tu danou platformu. To znamená, že třeba nepoužíváme ty investigations, ale používáme ty title requests, aby jsme jako měřítko toho, jak moc velký byl zájem o danou platformu. A to má potom tu výhodu, že vlastně i s přechodem z Counter 4 na Counter 5 máme pořád nějaké statistiky. Ten zájem jsme schopni počítat i z Counter 4, i z Counter 5. To znamená, máme jakoby nějakou souvislou časovou řadu nepřerušenou a můžeme to mezi sebou dobře porovnávat. A zároveň se to zjednodušuje, že pro uživatele, kteří se nevyznají v tom, co která z těch 8 metrik, které v tom title reportu jsou, reprezentuje, tak my jsme prostě pro ně vybrali jednu a řekli jsme, tato bude definovat ten zájem. A když potom děláme tady různé srovnání v tom celusu a tak podobně, tak vlastně vždycky používáme ten report, tu metriku, ten zájem, čím se nám to zjednodušuje. Tak můžeme se tady kouknout na detail některé z těch platform. Tady zase vidíme potom právě jakoby ten počet titulů, ten zájem a podobně. Vidíme tady nějaké grafy. Tady vidíme právě, jakým způsobem byla, jak se vyvíjel ten zájem. V čase jsem tady schválně v jednu chvíli udělal nějakou změnu, takže tam vznikla data, která jsou výrazně menší, než byla předtím. To je spíš taková ukázka, aby to nevypadalo všechno příliš stejně. A tady si vlastně můžu vybrat jednotlivé typy reportů, které jsem si tam proto stáhnul. Tady jsou na konci, máme ty hlavní, ty master reporty, to je title report a database report. A potom předtím jsou vlastně ty jednotlivé pohledy, to znamená, mám tady třeba ten counter 5, je R1 report a tak podobně. Důležité je, že my vlastně při tom, když stahujeme ta data, tak my si nestahujeme ty jednotlivé standard views, jak jsem uváděl, ale stahujeme jenom ten master report a ty jednotlivé potom standard views generujeme z těch dat, které máme pro ten master report. Využíváme vlastně tu vlastnost toho, že ty standard views jsou jenom nějakým způsobem přefiltrované a osekané pohledy na ten master report, to znamená, nemusíme to stahovat všechno, ale můžeme to všechno z toho title reportu, toho plného vygenerovat. Tady, když jsem to přepnul, ten title report, tak ještě vidíte, že tady přibyla takováhle čára, která nám tady ukazuje vlastně pokrytí. Je to tam ta první položka pokrytí daty, je tady 100% a když dojedu sem, tak tady je 0%. To je docela důležité ve chvíli, kdy já třeba potřebuju si, že jo, pokud jsem jedna organizace, tak tam ta data buď mám, nebo nemám. Ale pokud jsem konzorcium, tak ta data tady v tom chvíli jsou vlastně součtem za všechny organizace. A pro mě je těžké občas vědět, jestli tam za jednu organizaci třeba ta data chybí, nebo chybí za dvě organizace, nebo tam jsou za všechny. A proto tam vlastně máme tady ještě tenhle údaj o tom pokrytí, který nám vlastně, kdyby to bylo jakoby z těch dvou organizací, by tam jedné chyběly data, tak by tam byl prostě zoom a já bych viděl, že tam nějaká data chybí, což je fajn ve chvíli, kdy já se potom pokouším s těmi daty nějakým způsobem pracovat a porovnávat je, tak vlastně potřebuju vědět, že mi tam něco chybí předtím, než toho začnu třeba vytvářet nějaké reporty pro svoje nadřízené. Tak další ta záložka jsou potom tituly, které jsou na té platformě dostupné, takže tady vidíte jednotlivé tituly a zároveň tady vidíte, jak jsou využívané a vidíte tady případně nějaké štítky, což je jedna z věcí, kterou Celus vám dává jako takovou nadstavbu, že si vlastně tam můžete nahrát nějaký seznam titulů pomocí jejich třeba ISSN, ISBN, si je označit štítky, abyste mohli potom s nimi dál nějakým způsobem pracovat. A tady, když se potom prokliknu na ten jednotlivý titul, tak tady zase vidím informace o tom, jak se čet ten daný titul. Vidím tady i nějaké jakoby odmítnuté přístupy, což může být zajímavé
ve chvíli, kdy třeba vyhodnocuju to, jestli mám dostatečné množství licencí, nebo jakým způsobem, jak to mám ohlídané, tak jestli třeba nemám si připlatit za nějaký extra přístup a tak ve chvíli, kdybych viděl, že tady je hodně odmítnutých přístupů. A tady vlastně vidím to samé, mám tady ty samé nástroje jako u té platformy, zase se můžu koukat na ty jednotlivé reporty z pohledu tohohle toho jednoho titulu. Pokud bych ten titul byl dostupný na více platformách, tak bych tady měl i proklik na další platformy, na kterých ten titul je případně dostupný, což se často stává, protože vy si často koupíte na té platformě nějaký balík, nekupujete jednotlivé časopisy, ale kupujete celý balík a občas se vám prostě stane, že od jednoho od dvou různých poskytovatelů dostanete v tom balíku stejné věci a je to potom dobré vědět a můžete se to třeba i porovnat, jak moc jste chodili do toho daného časopisu přes toho jednoho poskytovatele a přes toho druhého. A zároveň tady vidíte, že jsou tady právě aplikovány nějaké ty štítky. Tady v tom případě jsou to štítky, které tam vlastně my v Celusu přidáváme automaticky. Pocházejí ze seznamu titulů, které zpracovává Scopus a má je rozdělené do nějakých kategorií podle jakoby oborů. A my to tady vlastně automaticky podle ISSN oštítkováváme a to vám potom umožňuje vlastně jednoduše si tady dělat nějaké další statistiky. Takže takhle vy můžete vlastně se jakoby v tom celusu prokousávat těmi daty. Jsou tady předpřipravené různé pohledy právě na třeba tady ten typ přístupu, tak tady vidíte, že část toho byla control, část byla open access, část byla other free to read a podobně. Takže vy si tady můžete v rámci toho, co my jsme vám tam pro vás připravili, si můžete vyrábět různé grafy, různé pohledy. Ale pokud vám to nestačí, což často nestačí, tak je tady potom ještě věc, kterou asi skončím, a to je vlastně možnost vytvářet si úplně vlastní reporty, kdy vy si tady, protože vlastně ta data tak, jak jsou, tak jak je získáte ta data, tak je to vlastně jakoby jedna obrovská tabulka, jo, i když to sečteme za všechny ty organizace, za jednou obří tabulkou. A to, co vám tady Celus umožňuje, je si nad touhletou velikou tabulkou dělat vlastně takovou jakoby kontingenční tabulku, kdy můžete z toho některé ty sloupce úplně vypustit, některé můžete, jakoby, někde to můžete sečíst, přefiltrovat a podobně a vytvořit si z toho vlastně report takový, jaký chcete. To znamená, já tady třeba můžu v tuhletu chvíli jít a říct, že by, když by mě zajímalo, jaké obory podle toho Scopusu se u mě nejvíc četly, tak si tady můžu vytvořit vlastní report, řeknu, že ten report chci založit na datech, které pocházejí z toho title reportu, řeknu, že bych chtěl v řádcích toho reportu, aby byly jednotlivé tituly. Ve sloupcích můžeme klidně nechat metriky, to není asi problém. Filtry, to mi tam automaticky Celus doplnil. Mám tady filtr od roku 2021, což je fajn, protože já tam stejně nebudu mít těch dat víc. A teď můžu říct, že ty řádky, kde bych normálně, když bych to spustil, tak tady vlastně teďka uvidím jednotlivé časopisy, a jak tady jsou ty jednotlivé metriky. Jo, mohl bych tam třeba ještě tady pro zajímavost třeba udělat nějaký filtr, jako třeba ty přístupů a řekl bych, že chci jenom OA Gold, tedy Open Access. A spustím to a mám tady vlastně ty jednotlivé časopisy a jak moc se četly, tady jsou ty jednotlivé metriky. Ale já teďka můžu říct, že bych vlastně chtěl podle těch jednotlivých štítků, které tady jsou uvedené, takže bych to chtěl vlastně sloučit a udělat vždycky součet po těch jednotlivých štítcích. Tady si vyberu, že chci ten Scopus 2 a spustím to znova a ten výstup bude vypadat trošičku jinak a bude to vlastně, není to už rozpadlé na jednotlivé tituly, ale je to tady v řádcích jsou ty jednotlivé štítky a vidím tady, jak moc byl velký zájem o ty jednotlivé obory. A potom, když chci, tak si ten report můžu uložit, můžu si to tady vyexportovat do nějaké Excelové tabulky. Dokonce, co můžu, tak můžu říct, že chci ten report rozdělit třeba po jednotlivých organizacích. To znamená, když to teďka spustím, tak dostanu to samé, ale mám tady dvě ty organizace, které jsem tam měl a můžu se mezi nima přepínat. A i v tom exportu budu mít vlastně potom dva
dva šíty v tom Excelu, který vy exportu za každou tu organizaci zvlášť. To znamená, zvlášť pro ty konzorciální uživatele je to výborný způsob, jak si vlastně vyexportovat data za celé konzorcium najednou. Takže kromě toho, že můžu v tom celou si ty data sklidit, můžu si tady nějakým způsobem sledovat, kde ty data mi chybí, nechybí a co všechno mám, můžu tady s nimi pracovat, tak na konci můžu velmi volně si udělat jakýkoliv vlastně export, se mi zlíbí a co potřebuji reportovat třeba dál a to si tady nějakým způsobem vyexportovat. Těch věcí v tom celusu je ještě celá řada, ale protože už na to není moc čas a určitě by bylo fajn, kdyby ještě kolega vám něco ukázal z praxe, tak to tady ukončím. Já jenom trošku k celusu vlastně, trošku zpátky, jak ten software vzniknul. CzechElite měl jako projekt, který byl spuštěn 1.1.2017, jeden z úkolů nebo jeden z cílů vytvořit systém pro centrální evidenci statistik využívanosti a ty základní požadavky jsou tady ty tři nahoře, řekněme. Za prvé umožnit automatizovaný sběr statistik pomocí toho standardu SUSHI, ale zároveň možnost nahrávat nestandardní statistiky, které nejsou v SUSHI formátu, protože velmi významnou část těch EIZ tvoří speciální databáze, které prostě kam to neposkytují, například ty chemické nebo hudební a podobně. A další samozřejmě nutná podmínka, protože to bylo financováno z evropských prostředků, ten software bude open source a bude uvolněný pod MIT licencí, tak jak to má NTK standardně nastaveno. Já tady to přeskočím, protože myslím, že většina našich členů tady ten systém zná, ví, kde ho najde. Jsou tam vlastně jenom řeknu dvě role pro osobu z instituce, buď může být správce a pak má možnost editovat si vlastní SUSHI, anebo je to člověk, který se může jenom dívat a dělat si analýzy. Tamhle já prolétnu, vlastně byla vypsána samozřejmě veřejná zakázka na tvorbu toho softwaru, kterou teda vyhrála firma Big Dig Data a ta vytvořila, řekl bych, ve velmi šibeničním termínu tu první verzi, která ačkoliv byla, řekněme, z dnešního pohledu daleko menší a minimalistická, byla velmi dobře, měla skvělou funkčnost a ten systém byl vytvořen vlastně na základě těchto rámcových požadavků, to znamená, bude možné tam agregovat všechny statistiky pro EIZ a všechny instituce v konzorcí, musí mít instituce možnost si tam přidávat vlastní statistiky mimo konzorcium a samozřejmě snaha byla maximalizovat strojové zpracování. Bylo to postaveno na jazyku Python a možnost stahovat SUSHI statistiky a samozřejmě možnost definovat si vlastní report a nahrávat si vlastní data v necountrovském formátu. Jenom taková poznámka na okraj, já jsem to aktualizoval, tenhle text, když se podíváte do světa, tak těch systémů moc není. Popravdě řečeno v Británii je asi nějaký dědic toho systému JUSP, což byl Journal Usage Statistics Platform. Francouzské konzorcium Couperin vyvíjí systém EasyParse, ale myslím si, že zdaleka se ještě nedostali na úroveň Celusu a nevědí, jestli to vůbec má smysl. Pak je náš Celus a projekt CC+, který byl vyvíjen americkými knihovnami, tak bohužel ten vlastně u ledu byl pozastaven, protože dostali dvakrát grant a pak vlastně vyschly zdroje a došli lidi, abych to tak řekl. A pak byl systém komerční Redlink, který je nějaký mrtvý, nelze se ani k němu doklikat, ten vypadá, že zmírá. Německo má něco, ale nejsou ochotni to nikomu ukázat, ty mají nějaký systém centralizovaný, jako vždycky Německo má něco, ale nevíme co. Takže v podstatě my máme opravdu jedinečný nástroj, řekl bych, na světové úrovni, jenom abyste měli představu, jaká je to pozadí. Celé mluvíme o konzorciálním nástroji, ty knihovní, některé knihovní systémy, ty drahé, super drahé knihovní systémy mají takový nástroj, ale většinou jenom pro jednu instituci. Jenom poznámka, v roce 2022 proběhl upgrade toho systému.
Chtěli jsme tam mnoho funkcí, impersonifikaci, read-only administrátora, nastavení zájmu různě vylepšovat, a co se ukázalo totiž jako velmi záludné, jsou nulové a prázdné hodnoty, chybějící hodnoty, nejsou to vždycky ty samé věci a člověk nad tím musí docela přemýšlet. A plus samozřejmě ty reporty, exporty a analýzy a štítkování, což to vlastně kolega ukázal. Jenom jak to funguje organizačně, než se dostanu k nějaké ukázce, CzechElip zajišťuje tuhle službu pro členy konzorcia centrálně, teda CzechElip, hlavně Jakub Skoček z knihovny Akademie věd, kterého máme taky v týmu, tak ten nad tím sedí, už to má super, je super zručný. A naše zkušenost je ta, že to nastavení on už prostě zvládne strašně rychle, takže ta centralizovaná služba šetří ohromné množství času a testování toho, co je špatně. Je možné si tam dát i vlastní suši linky a označit je jako mimo konzorcium, to znamená, je možné vidět to, co jsou statistiky, které jdou přes konzorciální smlouvy a to, co je mimo. Vždycky jsme ochotní asistovat při nastavování, rádi zkoušíme nastavování nových platform a je to většinou otázka chviličky to nastavit, protože Kuba už ví, co a jak a je to velmi efektivní. Instituce vidí srovnání na platformě anonymizované, já se pokusím vám ukázat konzorciální pohled, aby to bylo trošku zajímavější, takže uvidíte jména institucí, snad se nikdo neurazí. A to, co se dá, řekl bych, využít úplně tím nejjednodušším způsobem, jsou například odmítnuté přístupy k titulům, to znamená pro oddělení akvizice, podívat se, co čtenáři chtěli číst a kam se nedostali, získat nějaké, skutečně jako nějaká tvrdá data pro nějaké rozhodování o nákupu e-knih například, nebo archivu. Samozřejmě různé filtrování vizualizace. Jdeme tam taková poznámka na okraj, ty platformy, které integrují více typů zdrojů, například časopisy a e-knihy, ať už je to Science Direct od Elsevieru nebo Wiley Online Library, Springerlink, Americká chemická společnost a podobně, tak tím, že se tam nastaví to suši pro časopisy, které jdou přes CzechElip, tak instituce v podstatě zadarmo dostane statistiky i k těm e-knihám. Nemusí se o nic starat, protože oni připutují automaticky. Takže to je taky bezvadný, že vlastně k té platformě máte všechno. A já si myslím, skončím tady těmi čísly a pak půjdeme na ukázku. Jenom pro představu, kolik těch dat je to už omračujících asi 30 GB dat přes 140 milionů řádků v databázi a je těch 12 000 beda, to nazval organizace, platforma, report roku, to znamená kombinace organizace, platforma, report a rok, tak je to 12 000 záznamů. A je tam 170 tisíc unikátních ISSN. Já se trošičku jsem heretik v tomhle, já se bojím, že ty vydavatelé ne vždycky dodají ta ISSN úplně stejně a správně, i když jsou tam nějaké normalizace v tom systému, tak bohužel tradičně, jak to všichni znáte, je v tom, jak bych řekl, čurbes, jo, říct to minimálně e-ISSN, p-ISSN, to jsou věci, které se libovolně prohazujou, že jo, podle potřeby a chutě. Mě napadlo při tom, když jste říkal, pane Jiráte, o tom, že váš kolega Jakub Skoček pomáhá nastavovat to vlastně Uši, sledování těch statistik. Chci se zeptat, všechny tedy knihovny, které jsou v tom konzorciu CzechElip, tak mají možnost ty statistiky jako sledovat, jo? Ale je potřeba? Ano. Ale je potřeba to nějakým způsobem nastavit, aby viděli to, co chtějí vidět. My to děláme automaticky u smluv, které jdou přes Národní licenční centrum, tak je to nastaveno, že my automaticky, když uzavřeme licenční smlouvu, tak vlastně během roku nastavíme suši pro tuhle novou kombinaci, protože my stejně ty statistiky, to je naše starost, je centrálně obhospodařovat, takže ta instituce se o to moc starat nemusí. Může třeba poprosit, že ji nastavíme suši pro zdroje, které má mimo CzechElip, aby měla všechno na jednom místě. Takže tohle to děláme vlastně jako automaticky, aniž by ta instituce se o to musela nějak moc starat. V některých případech potřebujeme součinnost té instituce, protože někdy, kam je to technickým nastavení vydavatele, ty
přihlašovací údaje dostane ta instituce, tak je pak potřebujeme zadat do systému, ale v zásadě je to opravdu, Jakub poskytuje bezvadný servis v tomhle. Další věc, kterou třeba ten systém umí, to já jsem nestihl ukázat, než se tam dát poznámky, když tam je výpadek v jednom měsíci a je neopravitelný, tak ta instituce tam má poznámku, že prostě v tomhle měsíci hol došlo k chybě, vydavatel se omlouvá, ale data už jsou fuč a už se opravit nedají, takže je tam jako záznam o tom, co se ten měsíc dělo. Například. Děkuju za doplnění. A zároveň mě napadá, když jsme se předtím dívali na ty přehledy zájmu o různé ty platformy například, tak máte pro členy toho konzorcia i nějaký postup, jak pak s těmi statistikami pracovat, když třeba oni potřebují právě komunikovat ty výsledky někam dál, typicky zřizovateli nebo nějakým kolegům na poradě. Máte třeba nějaký postup jak na to, nebo každý s tím pracuje nějak po svém? No, tohle je věc, která si myslím, že by mohla vzejít z pracovní skupiny AKVŠ, EIZ, oni mají pracovní skupinu v AKVŠ, kde jsem teda taky členem. Zatím to bylo tak, že my jsme poskytovali, dá se říct, ta neúplně raw data, ale ta data, jak přišla. My jsme nic nepředepisovali, protože knihovny vysokých škol stále vyplňují výkaz, nějaký statistický výkaz, který si interně vedou. A vím, že zase veřejné knihovny ty vyplňují Kult 2, nebo já nevím, jak se jmenuje, ale myslím, že ty metodiky nejsou shodné. Nebo my jsme do toho nevstupovali, protože to není jakoby naší gesci, ale samozřejmě pokud se knihovny dohodnou, které metriky sledovat, tak Cerus má teďka, myslím, moc pěknou funkcionalitu nastavenou nebo rozjetou a to jsou specializované formuláře nebo reporty BEDO, opravně, jak se to jmenuje, kdy vlastně pokud se řekne, která metrika z jaký období, tak ta instituce by si mohla v takové šabloně vlastně všechno jednoduše vyjet. Ale my bychom potřebovali spíš jakoby vstup od těch institucí, co oni chtějí. Některé instituce závěrečné zprávy nedělají, některé vykazují, nevíme přesně co, někdo vykazuje hodně, někdo minimum a zatím vlastně není shoda, co by bylo rozumné. Takže to je další věc, která by byla na pořadě, to tady sjednotit, jak to má ARL, že jo, myslím, Association of Research Libraries, jestli se zpamatuju, BEDO, nebo ALA, nebo ARL. ARL. No, já to právě doplním, že třeba my máme vlastně celou se používá i některými konzorci v Americe a tam oni právě mají nějaký standardizovaný způsob, jak se reportuje využívanost EIZ v rámci nějakého jakoby většího reportu a je tam přesně dáno, reportujte counter 5 title reportu tuhle a tuhle metriku a tady v dalším sloupečku potom vyplňujte metriku tuhletu a tuhletu o knížkách a podobně. A to se dá v Celusu jako snadno dohledat, ale my tam vlastně ještě jakoby další věc, na které pracujeme, je možnost, že to tam těm uživatelům rovnou vlastně už generujeme přímo v tom formátu, jak oni to potřebují. To znamená, my už tam přímo máme jakoby podporu pro tenhle ten konkrétní výstup. A to je něco, co by se dalo velmi snadno udělat právě i tady pro knihovny v České republice, pokud by existoval standard, jaké metriky, jakým způsobem se mají z jakého toho reportu vytahat, tak by se to vlastně dalo taky velice jednoduše udělat a bylo by to ještě zase o kousek jednodušší pro knihovny. Já totiž třeba navážu, my jsme nastavili po nějakém váhání před pár lety jako tu klíčovou metriku pro zájem Total Item Request, což není úplně optimální, protože ta doporučená je Unique Item Request. Ale to, co jsme, my jsme to nastavili takhle kvůli tomu, aby byla kontinuita s Counter 4, která byla vykazovaná vlastně v předchozích projektech ministerstvu, protože to vlastně jako nejlépe navazovalo tím, co to představovalo. Ale samozřejmě ten Counter 5 je daleko lepší v tom, že rozlišuje to, že když kliknu na HTML verzi a hned si stáhnu PDF, tak se to započítá v Total dvakrát, ale v Unique jednou. Jo, takže je to věc o nějaké schody, aby všichni si byli vědomi, co ta čísla znamenají, ale myslím si, že to by byl samozřejmě skvělý nápad to sjednotit a mít to jednotný v rámci České republiky, aby všechny knihovny vlastně udělali stejně. My jako
My se rádi zapojíme, ale my to nemůžeme nadiktovat. Tak. Jasně, to chápu. Takže tady je nějaký prostor pro nějaký vlastně zlepšení do budoucna. Ano, možná. Tak to je, myslím, takový hezký můstek k poslední otázce, která mi přišla do chatu od Adama. A ta otázka zní, co chystáte s Celusem do budoucna? Budou nějaké nové funkce a využívá Celus někdo jiný mimo Českou republiku? To už tady vlastně zaznělo. Mám odpovědět já? Nebo? Já možná řeknu k tomu, kdo využívá Celus. Celus vlastně mě, jak Jirka už uváděl, ten produkt je vlastně relativně unikátní v tom, co všechno umí, že, a že je vlastně i jako open source nabízen, to znamená, že ho může, že to není jenom prostě třeba když si v Německu něco sice mají, ale mají to jenom pro sebe a nikomu to neukážou, tak je to samozřejmě něco jiného, ten Celus si může každý nainstalovat. Navíc my jsme měli velkou výhodu, že my jsme vlastně ten Celus rozjížděli v době, kdy akorát přišel ten přechod mezi Counter 4 a Counter 5, což si se znamenalo, že jsme museli implementovat obojí najednou, ale na druhou stranu to znamenalo, že už ten návrh toho produktu mohl vlastně s obojím počítat, zatímco některé ty produkty, které třeba používali, měly jenom Counter 4, tak vlastně jakoby, když to tak řeknu, zemřeli na přechodu na Counter 5, že zjistili, že prostě ten přechod by byl pro ně tak komplikovaný, že ten projekt vlastně radši uzavřeli nebo ten produkt ukončili, místo aby tam implementovali podporu pro Counter 5. Takže Celus vlastně má v tomhle docela jakoby dobrou pozici. A jak jsem říkal, je vlastně už dneska používaný určitě na 4 kontinentech. Máme poměrně dost zákazníků v Americe, máme ale i nějaké knihovny v Austrálii. My vlastně i nabízíme možnost, protože on je to primárně konzorciální nástroj, ale udělali jsme i to, že máme jednu instalaci, kde se můžou vlastně hlásit jednotlivé knihovny, že oni vlastně pak jakoby netvoří konzorcium, oni na sebe navzájem nevidí, ale můžou si tam i jednotlivé knihovny sledovat svoje statistiky, což je fajn pro knihovny, které právě nejsou součástí žádného konzorcia, nebo to jejich konzorcium zatím o Celusu nepřemýšlí. Takže ten Celus je i takhle různě po světě. Máme i jakoby třeba v Kataru, máme teďka zájemce z Kataru v rámci jejich konzorcia národního o instalaci. Máme i něco v Ázii a tak podobně, takže zájem určitě je. Doplně to jsou ty, co jakoby se rozhodli, že využijou tu komerční variantu, kterou Big Data nabízí jako službu navíc, ale samozřejmě ten open source software si může nainstalovat každý, kdo je schopný. A tam my nevíme. Ale vím, že určitě někdo z Vídně, z Technické univerzity, se před nějakým časem na něco dotazoval, že mu něco nešlo instalovat. A takže někdo, kdo je schopný jako IT, tak si to může rozběhnout sám, ale to se člověk nemusí úplně dozvědět. No. Jinak samozřejmě plánujeme taky další rozvoj. A teď máme rozsáhlou dokumentaci, nějaký plán rozvoje na další 3 roky, který bychom chtěli jako vývoj nějakých funkcí. Zase samozřejmě, aby to bylo součástí ty open source verze. A tak uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. No, to, co nás zajímá hodně jako konzorcium, je ten item report. To znamená, reporty na úrovni článků s tím, jak se rozjíždí transformační smlouvy a open access obecně, tak samozřejmě bychom chtěli taky sledovat, jak naši autoři třeba s čtení, když publikují v režimu open access, tak to jsou takové drobnosti. No a samozřejmě hromada dalších jako vylepšení a samozřejmě napojení na nový systém konzorciální, který teď implementujeme, tak to bude taky další záležitost, aby třeba automaticky bylo možné počítat, kolik stálo jedno kliknutí a podobně. Takže se máme ještě na co těšit. Jo, tak prosím, ještě můžete doplnit. Já zmíním jednu drobnost, jak jsem říkal, teďka vlastně v tomhle roce bylo vydána ta verze Counter Code of Practice 5.1, kde jsou i změny v tom protokolu SUSHI i v nějakých dalších věcech. To znamená, to bude další věc, kterou bude potřeba implementovat. On ten counter v tomhle tom je relativně takový jako konzervativní, že oni ve chvíli, kdy to vyjde, tak potom dávají prostor, vlastně teď je čas až do konce roku 2024, kdy to musí ty vydavatelé naimplementovat a oni se samozřejmě do toho nějak nehrnou. Takže teďka ten counter 5.0 stále běží,
ale do konce roku 2024 vlastně bude potřeba i na straně nás, jakoby klientů, umět zpracovávat ten 5.1, abychom byli schopni dál pokračovat, že toto bude určitě jako jeden z těch hlavních úkolů, no, vlastně přidat tuhle tu podporu, aby to bylo do budoucna kompatibilní. Skvělý, tak dobrý, tak víme teď, co vás v nejbližší době čeká a že to určitě není málo práce. A protože už tady nevidím žádné další dotazy a náš čas jsme trošku přetáhli, než jsme původně plánovali, tak bych ráda už dnešní přednášku tedy tímto pokládala za ukončenou a chtěla bych vám moc poděkovat za váš čas, který jste nám dneska věnovali a že jste nám představili jak CzechElib, tak i projekt Counter a systém Celus. Tak ještě jednou díky. Děkujeme za pozvání. Přeji, ať se vám i nadále daří ve vaší práci. Díky. Děkujeme všem za pozornost. Děkujeme, já taky děkuju našim posluchačům dneska, že s námi vydrželi o něco déle a ještě vás úplně na závěr zvu na příští přednášku, která se bude konat opět v pondělí a naším hostem příště bude Lenka Dostálová z Metodického centra pro výstavbu knihoven. Tak se můžeme těšit zase příště na viděnou. Díky a mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.